Následující video je pro Pavlase.cz. Co si myslíš o dnešní zkažené mládeži? O zkažené mládeži. Že by se měla polepšit. A jak by se měli polepšit? No, aby byli věřící, aby chodili v neděli na mši svatou a zachovávali desatero. Co si myslíš o dnešní zkažené mládeži? Proč? Co si o ní myslíš? No, že by měli mít dobrý kamarády a no. Co? Aby je napadlo se chovat líp, aby říkali slušné slova, dělali věci, slušně se chovali. No. No. To je všechno? A pracovali.